Po Egonově dobytí, když se každý lord podíval nahoru, viděl draky. Vznešení muži se tak naučili mít oči sklopené. Avšak bohové se o oblaka nechtěli dělit. A tak po smrti Egona dobyvatele uspořádal nejvyšší septon povstání víry, jelikož prý Targaryeni uznávali nechutnou a zvrhlou incestní tradici. Maegor Moudrý, nebo taky Maegor Krutý, jak se Egonově nástupci spíše říkalo, pak nechal vypsat odměnu na každého bojovníka víry a najednou se věřilo opět jen v septech. Byl zajištěný mír z Dorn a i víra byla rozprášena. Targaryenů tedy neměl kdo oponovat a tak si začali oponovat mezi sebou. V události pojmenované jako Tanec draků se snažila Targaryenská princezna získat trůn na úkor svého bratra a naopak. Díky jejich hlouposti v té době vymřela většina draků, včetně toho, který onu princeznu nakonec sežral. I bez draků ale Targaryeni stále vládli valyrijskou krví a to z nich stále dělalo nebezpečné protivníky. Jeden z králů však nepochopil rozdíl mezi urozenou a bastardskou krví a těsně před svou smrtí zlegitimizoval všechny své bastardy. Jeden z nich si přisvojil meč jméno Blackfyre, neboli Černožár, a snažil se pro sebe získat celé království, což se mu nakonec nepovedlo. Avšak po něm to zkusili jeho synové, po nich zase jejich synové, až dokud Berys ten chrabrý z královské gardy nezabil posledního z tohoto rodu, Maelise Obludného, a neukončil tak toto trápení. Avšak to, co mělo Targaryeny uvrhnout v temnotu, mělo ještě přijít. Staré přísloví praví, že pokaždé, když se narodí Targaryen, bohové si hodí mincí. Tu, co házeli u krále Aerys, museli nejspíš upustit. Nejprve to vypadalo, že byl naprosto imunní vůči šílenství, která jeho rodinu po generace nechvalně proslavila. Avšak jak stárnul, začal vidět nepřátele a spiklence naprosto všude a i tam, kde nebyli, pracoval velmi tvrdě, aby nějaké vytvořil. Jeho nejbližší v čele s královskou gardou viděli, že král, který neumí vládnout své mysli, nemůže vládnout celému kontinentu. Všichni ho však nechávali a doufali, že jeho vláda nebude tak dlouhá. Doufali, že vše napraví jeho syn Rhaegar. Avšak i Rhaegar projevil známky targaryenského šílenství, když unesl Lyanna Stark, dceru strážce Severu, která byla navíc zaslíbená Robertu Baratheonovi. Když následně její otec a nejstarší bratr vyjeli ke králi žádat o spravedlnost a vysvětlení, starý šílenec se jen smál, zatímco jednoho upálil a druhého odusil. Nespokojený pouze se dvěma životy urozených, přikázal lordu Erinovi popravit Roberta Baratheona a Eddarda Starka, které měl do té doby ve svém poručnictví. Místo toho však Jon Arryn pozvedl své praporce, zatímco Ned prchl na sever, kde nyní jako strážce sever pozvedl ty své, ke kterým se nakonec přidal i Robert Baratheon, který hned ze začátku rebélie vyhrál 3 bitvy v jeden jediný den. Hned na to byl však poprvé a naposled poražen a byl nucen ustoupit. Když pobočníkovi vojáci konečně obklíčili Roberta v kamenném septu, poslali své muže, aby hledali dům od domu, a našli jej. Místní však šíleného krále nesnášeli a místo něj tak drželi s Robertem. Když už to vypadalo, že Roberta objeví, rozezněly se zvony právě onoho septa a do města vtrhly spojené armády Starků a Arrynů, kteří s pomocí rodu Tullyů královi přívržence doslova zničili. Na znamení úcty a díků pak Eddard Stark pojal za ženu Lady Caitlyn z rodu Tullyů a Jon Arryn její starší sestru. Ze svatby se však moc dlouho neradovali a spěchali opět na bitevní pole, jelikož drak se právě probudil. Zatímco spojenci šíleného krále pomalu ztráceli jeho království, jeho nejstarší syn Rhaegar měl jiné starosti s unesenou Lyannou. Když se však do války přidal i on, nutil svého otce povolat do služeb dávno ztraceného přítele Tywina Lannistera, nejbohatšího a pravděpodobně i nejmocnějšího muže v západozemí. Rhaegar samotný pak velel královským vojskům proti uzurpátorovi. S tím se pak přímo střetl na Trojzubci. Dokonce tomu osud chtěl, že se oba muži potkali v souboji. Rhaegar tak bojoval proti muži, jehož ženu ukradl a jenž mu nyní chtěl ukrást celé království. Na konci bitvy si toho Robert vzal ještě víc, když se jeho bojové kladivo zabořilo do Rhaegarovy rubíny posázené zbroje. S Rhaegarovo porážkou
už nestálo nic mezi Robertem a královou přístavištěm. Představte si pak králův výraz, když před branami viděl zlatého lva na místo jelena. Jeho bývalý pobočník, lord Tywin Lannister, přitáhl do hlavního města s armádou, které se ani Robert nemohl rovnat. Šílenost krále zcela zaslepila a otevřel tak Lannisterům své brány. Ti začali okamžitě plundrovat, znásilňovat a ničit vše, co jim přišlo pod ruku. Když do hlavního města konečně dorazil Eddard Stark s Robertovou armádou, našel lannisterské praporce viset po celém zpustošeném městě a syra Jaimeho Lannistera sedícího na železném trůně, před nímž ležel šílený král, kterého sir Jaime přísahal bránit. Ležel tam v kaluži krve a dírou v zádech. V té chvíli by jen stačilo, kdyby lord Eddard jen Jaimemu poděkoval za jeho službu, kterou prokázal říši. Avšak jak byl Eddard čestný, tak jej místo toho označil za králokata. Hanemnou přezdívku, kterou už ho nikdy nikdo nezbaví. Na rozdíl od Neda nebyl Robert s Jaimeho zásahem tak nespokojený a dokonce jej i sira Barristana nechal v královské gardě. Ani jeden z nich sice nedokázal starého šílence ochránit. Avšak to bylo asi to, co měl na nich Robert nejraději. Když následně Tywin přinesl před Roberta mrtvá těla Rhaegarovy manželky spolu s jejími dětmi, Ned i hned urgoval, aby byl jejich vrah odeslán do Dorne a sir Jaime na zeď. Avšak všichni ostatní viděli to, co Ned přes svou čestnost nemohl. Robert byl sice zahanben smrtí nevinných dětí, avšak více zahanben byl tím, že se mu poté ulevil. Věděl, že dokud bude Rhaegarův dědic naživu, trůn mu nikdy patřit nebude. Avšak stateční hrdinové nezabíjejí děti. Prostě jen promíjejí viníkům jejich trest. Není pochyb, že by Viserise sporu se svou těhotnou matkou čekal stejný osud. Avšak o něco dříve je v posledním záchvěvu příčetnosti poslal král Aerys na dračí kámen. Když pak za nimi Robert poslal své muže, aby se i o tyto Targaryeny postarali, jeden z posledních věrných králomilců je propašoval přes úzké moře do Essosu. A tam poslední draci, dědici staré Valyrie, nejúžasnější civilizace, jakou svět kdy poznal, spali v kanálech a sbírali zbytky v uličkách, vždy jeden krok před Robertovými vrahy a vždy jeden krok za Varysovými špehy. Avšak nehodlili se skrývat navždy. Jednoho dne se do západozemí vrátí a vezmou si zpět to, co jim právem náleží. Vezmou si to způsobem jejich vlastní. Ohněm a krví.